Já jsem je neslyšela teda. Dej si kratší vodě, že trošku vejš tu ruku. Zvoněno má Michaela Beranová a Sony 4. Máte výhodu, že vy můžete všechno říct, já ne. Já když něco řeknu, tak brečí. A pak se dozvím, že tomu vlastně vůbec nerozumím. Tam mi ukrojil 2 minuty z toho, tyjo, normálně. To je ale vyčúranej kůň. Thank you.
Úlohu dokončila Michaela Peranová a Sony 4 a to byla také poslední startující v této soutěži. A po obdržení a sečtení všech výsledků poprosíme prvních 5 jezdců, aby se bez koní dostavili na drezurní obdélník. Pěkně vyčúranýho koně teda. Jako.